Ale potápění se může jít bodnout, no. Ježiši. To je ta hra od Petra Molyneuxa, Spore? Ano. Od Péti. Od Piotra. Piotr Vasilij Gryšin. O, oh, to je tahle sekce. Ale ne. A to jsou krysy, hodně, když dostaneš akorát mor, to ještě není takový problém. O, oh, to je tahle sekce. Hů. Už teď se mi to nelíbí. Jako já ti jenom povím jednu věc, jo. Budu ji nesnáš. Buď rád, že ty výbavy máš plno. Zatím jsi v pohodě, až nebudeš v pohodě, tak to budeš jasně vědět. Tohle jsou ale přesně takový sekce, který do mě naháněš vždycky úzkost. Tohle jsou vždycky takový ty sekce, kterou když chci hrát hru znova, tak se na ně vzpomenu. A musím značně zhodnotit, jestli stojí za to tu hru hrát, protože tam bude takováhle sekce. Že oni tam na mě hodí spoustu zombíků. A tak jak se to vezme? Měl bys jít tam tudy, kudy jsi šel nejdřív. Nejdřív bys to měl kouknout tam, no. No vidím. Já vím. Kudy? Tudy jsi přišel, doprava, doprava. Ale fuj. Ale fuj. Ne. Ty děláš, jako kdybys neměl rád přírodu, daťák. Doprava. A ty dveře. OK. Už je slyším. No. Situace je taková. Potřebuješ přístupovku. Zároveň, ale nemůžeš použít tu přístupovku, pokud tady nebude funkční elektrika, protože samozřejmě ten panel nebude fungovat. Takže ty musíš najít přístupovku a musíš nahodit generátor. Hodně štěstí. Já ti budu asistovat, protože tohle je bullshit. Pokud se ti to povede, tak se toho klikátka můžeš zbavit tím lukem. Případně máš kudly. Tvoje kudly vydrží docela dlouho, mají 3 bodance. A ten kliker o mně neví? Ne. A je tady jenom jeden? Myslím. Upřímně, nedal bych za to ruku do ohně. Zatím jsem viděl jenom jednoho. Tak snadný nebude. Já myslím, že když budeš používat ten naslouchací režim, tak bys měl být v cajku. Ten neviděl tebe, ten jenom přebíhal, páč je střeštěnej. Ale ten mě uvidí, to není klikr. Tohle je klikr, tamto je klikr. Tohle ne. Jo, tohle klikři nejsou, no. Nabij si prokovnici. Jo, jo, jo. Jsem rád, že jedeme na stejný notě, Raďa. Chci zkusit ten look? Hele, Raďák. Když uvidíš, že se vůči tobě bude řítit ten kliker, přepni na molotov a švihni po něm ten molotov. Jo. Protože toho instantně zabije. A máš tam ten auto-aim, takže on to v krizi je docela hodnotný. Můžeš zkusit ten look na normální grázli. Když teďka přepnu na brokovnici, tak zase nebudu mít aktivní ten moloťák. Ale můžeš ho kdykoliv zaktivnit. Místo pušky by se měl podle mě přestavit, nastavit ten look. To je ono. A jenom s natáhnutým lukem kouknout za ten roh. Jenže ono to stejně nesejme na jednu ránu. Normálního grázla, jo. Jo? Fakt? Mělo by. No, mělo by. No, jenže to se takhle netrefím.
Počkej. Můžeš někam, můžeš si sem hodit cihlu a přilákat se sem. Nebo, hele, hoď si sem bombu. Když se vůči tobě rozběhnou, tak aspoň vběhnou do výbušniny. Dobře. Mhm. Ale půjdou k tomu výbuchu a neměli by běžet za tebou. Já se pojistím. Myslím, že zprava k tobě můžou prolíst. Dávej bacha, dáme ten otvor. Jo. Tady. No jo. Myslím, že můžou proskočit. Ale zase budeš mít chvilku, protože tam bude animace toho, jak tam tudy musíš šplhat. Jo, vidíš? Jsou tam, kde byl ten humbuk, ale nevidí o tobě. Hm? To znamená, že se zbavil jednoho šmejda, nejsem si jistý, jestli se zbavil klikra. Tohle jsou normální neřádi. Jsou normální, no. Běhá jako tetky, když se dozvědí, že v Kauflandu je slava. To možná ještě rychlej. Můžeš sebrat tu láhev a hodit ji na tu výbušninu. A přilákat je k tomu. To nevím, jestli mi jako úplně pomůže. Že by se spojistili tamhle vchod, jo? No. Můžeš, no. Přece no, máš pořád plnou výbavě, tak aspoň co z toho využiješ. A teď? Teď máš pojištěný oba vchody. Takže, jo, takže kdykoliv, když se rozpoustá peklo, tak se můžeš stáhnout sem a mít aspoň nějakou tvoji útočnou, nějaký tvoje útočiště. Teď jak si je sem nalákat? Já vím, výstřelem, no ale... Můžeš jít tam dopředu, vykouknout na ně, zkusit jednou sundat lukem a když se tě všimnou, tak prostě utíkat zpátky. Když on tam ten blbeček pobíhá tak nějak jako nekoordinovaně. Jo no. Když je napsáno na sladkostech, že můžou mít nevlivný efekt na pozornost dětí, tak přesně tohle myslej. Jo jo. Jako ty výbušniny nemají zase takový rozsah, jo, takže kdybys utíkal, tak ono to nejspíš sejme jeho a tebe to neovlivní, ten výbuch. Jo, nechci to pokoušet. Já vím, že nechceš, ale ono na to možná dojde, víš? Jo, to já nevyvracím. Počkej. Nebo po něm můžeš hodit cihlu, jeho to omráčí, přiběhnout k němu a zmátit ho. To je otázka. Klikátko je napravo dole, myslím. Podle toho, jak to tak znělo. Znělo, ale já ho přes tu... To není klikátko. To nebylo, to bylo obyčejný, že jo? Ty budeš ale muset něco udělat, oni sami od sebe si sem nepřiběhnou, no. Oni mají svoji rutinu, oni budou jenom probíhat. Jo. A teď je otázka, chci udělat tohle? Podle mě bys po něm měl hodit tu cihlu. Protože cihla má auto-aim. Jeho to omráčí, pak k němu přiběhnout a vlepit mu jednu. Teoreticky, když to uděláš dost rychle, tak by se to mělo počítat jako potichý zabití. Myslíš? Nebo můžeš šít tady do rohu. Jako do toho rohu nalevo. Tam si stoupnout s lukem a podívat se, jestli nebudeš mít lepší úhel. Počkej, já můžu udělat... To můžeš udělat, no. Ale možná to ale moc nezajímalo. Vůbec protože on je na svojí rutině totiž. On je na svojí rutině a dokud ho nevyprovokuješ, tak on na ní bude. Já zkusím něco hodně, hodně nebezpečného. OK. Co to bylo? Já nevím, daťák. To vlastně. Oni běhá jak střeštěný, no, fakt jako. Já myslím, že to není ten klikr. On ale na sobě tam. Má nějaký takový ty houbovitý tamty. Ale já myslím, že to není plnohodnotný klikr. Já myslím, že to je jako jenom vliv toho prostředí tady, víš co, no to je takový zahnojený.
Já myslím, že bys se měl popojit, abys viděl přímo do těch dveří. Protože tady máš mizerný úhel. Můžu si tu bombu vzít zpátky? Jo, jo, jo. Kdyby náhodou. Když on probíhá takovým nehorázně svinským úhlem. On probíhá no, prakticky tím nejhorším možným úhlem, jaký může. Můžeš ho rychle odprásknout a teď se můžeš zdekovat zpátky, oni by neměli vidět, odkud to přišlo. No, no, no. Seber si láhev, protože ty jsi vyhodil cihlu. Podívej se doprava. Podívej se víc doprava. Dávej bacha, mokrá podlaha. No jo. Tak se nesmekni. Jo, no, ono to vypadá jako kdyby si úplně hleděli svýho, hele. To je divný. Že to v tom případě... A něco bouchá. To je to klikátko. Ne, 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 to je normální šmejt. To je normální. Jenže... Počkej. Když ono to neblbě rozpoznat, protože oni na sobě mají stejný ty výčnělky jako klikři, ale nejsou to klikři. Teď mi chcípne baterka. Tak ne. Jasně. To nevadí, to nevadí, ne, nech se tím byto. Jako ten luk má hodně přesný hitboxy. Tahle hra, když dojde na ty hitboxy těch nepřátel, ti nedá moc prostoru volného. Já nevím, jestli vůbec můžu dostřelit. Jo, jo, tam kam prostě vidíš ten úhel toho luku, tam to letí. Ty trefuješ teď, když se zábradlí, víš? Hmm? Já myslím, že ta pozice u těch dveří tam vzadu byla lepší, ale... Asi jo. Jde o to, že tady už nemám tu výbušninu. Když na to dojde, tak pamatuj, že D-pad doleva je brokovnice. Mhm. D-pad dvakrát dolů je molotov. To zase utíká tímhletím debilním. Ona vzala jeho pozici, jo. Mm. Ona tam je na záskok. A... To jsem nechtěl. Křížkuj, teda. To jsem nestih. Jo, vidíš, ale nejsou to klikři, no. Nejsou. Protože kdyby to byl kliker, tak už je po tobě. Jo. OK. Máš dost lékárniček, měl bys se podle mě vyléčit. No to nic neudělalo? Udělalo. Jo, teďka už mají menší ponětí, no. Podle mě by ses měl vylečit. Teďka máš klid. On tam ale ten klikr byl. Já si taky myslím, že tam někde byl, no. Byl určitě, to mi nikdo nevymluví. To byl myslím ten, co šel tady od těch dveří. Měl by ses nabít brokovnice a měl by ses podle mě vylečit. Případně možná tuhle výbušninu, co je před tebou, přesunout zpátky do těch. Přesunout zpátky do těch dveří. To je hodně dobrý, že si můžeš sebrat. Jo. Se podívat. To bys viděl. Jestli tady někde je, tak bude vzadu. Jo. Jenom musíme dávat bacha na to audio. Tady na levo stoupil neprošel, tak je možný, že to budou dobroty. Nebo nedobroty. Ten generátor je přibližně tímhle směrem trošku doprava. Potom, jenom abys věděl přibližně kudy jít. Jo. He? Cihla. Reprezentujeme ji v krizovém momentu. Ano. Hashtag cihla gang. Ano. Cihla for life. Nechci se vléčit. Já myslím, že mám ještě dost života. Poslední věta před smrtí. Máš maximum lékárniček, máš ještě chlast na to, aby ses udělal další. Jak všichni víme, tak drogy ti dělají silnějšíma, chlast tě léčí. To je ono.
máš obojích plno, kdybys chtěl další výbušinu. Mimochodem, ono můžeš kraftit přímo i z toho D-padovýho menu, když najedeš na tu položku a podržíš křížek. To bylo jenom ambientní, toho se neboj. I když to bylo děsivý ambientní teda. No, bylo. Co si budem? Já se zeptám, bude tady i ten zasraný bloater? Daťák, já nevím. Já si nejsem jistý. Přijde jako podezřele klidný teď. OK, daťák, ten generátor je přímo pod tebou o poschodí níž. Já jsem viděl tu díru tam. Mm-hmm. Tam pořád spočít. Ale nemáš kartu, karta je na stejném podlaží jako seš ty. A víš co mě jedno, že to jsou spoilery, tady ta se chce bullshit. Ke generátoru nepotřebuju kartu. Ne, ale víš co, abys aktivoval ty dveře, abys prošel těma dveřma, tak musí být elektrika a potřebuješ k ním kartu. Mm-hmm. Ale jestli nejdřív sebereš kartu nebo nejdřív aktivuješ generátor, to je na tobě. Já bych nejdřív chtěl tu kartu. Karta je o místnost napravo. Tady máš zbraň nablízko, to je dobře, jestli chceš, tak si ji můžeš čeplema vylepšit. Já ji teďka ale myslím na... Jo, máš pálku, no. A dokonce je vylepšena. Nebo ne? Ne, nemáš zbraň, protože dole ten čtvereček zbraň pro boj zblízka je červený. Mhm. A můžeš ji vylepšit, jestli chceš, no. Je to na tobě. Máš plno čepelí. Ale... Jako je to instakill na klikra, no. A je to potom docela znát. Tak, a teď teda pro tu kartu kam? Doprava. A první místnost nalevo. Tady. Kdybych něco viděl. No, jako to potom v editování zase bude ze světlovárna, no. To je ten generátor, ale karta je za tebou na stole. Mhm. Když jsem to prvně hrál, tak jsem aktivoval generátor. Běžel jsem k těm dveřím a neuvědomil jsem si, že byla potřeba i ta karta. Hmm. To je pak jako kvalitní. A líbí se mi, že udělali i ikonku pro tu kartu. Jo. Kéž bych ti tím mohl zaklepat, hele, kéž bych mohl. Já se totiž obávám, že jakmile rozsvítím, tak se na mě vyřítí další zmetci. Hmm. Jako až rozsvítíš ten generátor. No? No, samozřejmě. Hmm. Výtečný. Takže měj připravenou tu pálku, měj připravenou tu brokovnici. Hmm. Zmáčím prosím tě, options tlačítko, ať se podíváme, kdy byl poslední checkpoint. Před 16 minutama. Tyvo. Myslím, že až aktivuješ ten generátor, tak si ti udělá checkpoint. To by měl. Jsem si tím téměř jistý. Takže neumři do té doby, než aktivuješ ten generátor, OK? No hele, já se budu snažit, ale... Prostě neumři, naťák, jak těžký to může být, prostě žij. Cool fyzický kabely. Generátor je přímo napravo. V té místnosti, kde jsi byl. Ber to tak, až budeš utíkat nahoru, tak aspoň u toho budeš mít světlo. Nevím, jestli ti to nějak pomůže, ale třeba umřeš za světla. Takže... No? Zbraně nabitý máš. Pamatuj, molotov je dvakrát na D-padu dole. Myslím, že musíš vypnout bater. Jo, nemusíš. Děj se vůle boží. Jedna. Druhá. Třetí. A děj se vůle boží. A děj se vůle boží. Doprava. Tudy, ano. Teď mě prosím tě rať. Doleva. Mhm. Připrav se na trojúhelník, až tě chytne. Utíkej, nevšímej se ho, utíkej. Nemáš už vylepšenou zbraň? Já vím. To je normální zmetek? Ale překáží. Fajn, utíkej.
Teď to... Joel docela jako nonchalantně na to teda jde. To je ono. Ještě, že to nebyl clicker. Já teď nevím, kde jsem. Tady, dveře nalevo. A nemůžu za tebou projít. Zkontroluji prosím tě, že jsi udělal checkpoint. So much for that. OK, před mé nějak jednou minutou. To byla bullshit sekce, co? Já nesnáším tyhle sekce. Jo, jasně, oni jsou akční, ale já je nesnáším. Já je miluju, ale zároveň je nesnáším. Fuj. Ale tak nebylo když... to tak náročný, jak ten... Já jsem si totiž nebyl jistý, jestli tam je ten bloater nebo ne, víš. Já jsem si totiž nebyl jistý. Protože kdyby tam byl, tak celá tahle sekce bude ještě o kus horší. To bych se zbláznil. Myslím, že můžeš štipnout baterku. Asi jo. Ale víš co, Naťák, povedlo se, na první pokus. Jako já vím, že občas do tebe reju, že seš pomalej, ale ono nějaký sekce jako si to vyžadujou. Nějaký já sekce se o tebe žádají, aby ses prostě vykašlal na jakýkoliv tempo, abys to vzal hezky po svým. Já nejsem zvyklý na ty páčky, no, to je prostě ono. Jako, víš co, páčky, do toho ještě odezva, do toho ještě kolikrát je ten obraz tmavší, než by měl být. Do toho ještě ten obraz máš komprimovaný, protože to streamujeme jako to video přes internet, tak jako... Tam je nejhorší ta tma, no. Tam prostě jak je tma a nemůžu mít tu baterku, tak to je v háji, to vidíš kostky, no. Víš co, když se to všechno vezme kolem a kolem, tak ještě pořád to není na to, aby jsme ti odebrali tvoje gamer licenci. Pořád ještě si vedeš dost adekvátně. Jo, můžu si ještě nechat, jo. Můžu si ji nechat. Tak jo. Ještě není v ohrožení. Tak bezva. Toho částky? Tady někde myslím bude další pracovní stolek. Já bych chtěl pilule. Já nevím, kolik jich máš. Vím, že naposledy těch bylo 15, no, do toho chvíli. Ale? A jsme tam, daťák. A to můžu i tady v tom. Jo. Schválně si zkus potom zamířit zbraní. Další, do čeho bychom měli investovat, podle mě, je zdraví. Aby se měl víc. Zkus vytáhnout nějakou bouchačku a schválně jenom zaměř. Si říkneš v pěsti. No jo. Ani se to nehne. Tak tohle pomůže hodně. Je to možná trošku cheatovací bullshit, by někdo řekl. Tohle je to, co potřebuješ. Hraju s odezvou na ovladači, na který zdvojí nejsem zvyklý. Zdvojí toho odezvou! A navíc nějaký dement ti do toho furt kecá a nezavře hubu. Jaký totální pitomec. Ale pro mě zatím nejhorší ta sekce byla, jak jsem visel hlavou dolů. Ne, ta byla skvělá. Naučili jo, jsme se to v hudebních kapelách. No, mimochodem, tam byla místnost, kterou jsem přešel. Jo? Tady nalevo. Naučili jsme se něco o Beatles. Že to není jako brouci, ale že to je jako ten hudební beat. Bootless. Naučili jsme se, že občas si zhůru nohama. Pět, no, tak jako, víš co, někde začít musíš. Hele, pracovní kreténismus. Kreténismus. No, ježíš, no jo, slovo těžký. Je, hele. Je to reference. To je, viď. Hezký. To je, viď. Pěkný. Se mi mohlo stát taky. Tak kolik máš součástek? Ohohoho. Jako s tím se už dá naložit, no. No, něco asi jo. Tak počkej, do čeho bychom šli? Jako brokovnice je tvoje hračka zatím. S tou si docela rozumíš. Že jo? Co to je střelba? Nejď na to. Jo, rychlejší střelba, menší prodleva. Zpětný ráz ti nebude tolik klepat se zaměřovačem po střelbě. Takže kdybys tu stabilizaci toho zaměřovače chtěl si do extrému, tak můžeš. To mě zase tak nevadí. Nabíjení? Jako je pravda, no, že zatím nemůžeš ten druhou úroveň zásobníku, ale můžeš to trošku vylepšit tím nabíjením, no, že aspoň nebudeš nabíjet tak pomalu. To se hodí. Protože to je pak dobrý, když máš tu plnou kapacitu, protože on tam cpe snad, myslím, plných 8 broků nebo kolik. Takže to není špatný. Podívej se prosím tě na vylepšení u toho luku. Já jsem zrovna chtěl. Jo, takhle. Jo, tam není přímo poškození, no. Ale vytažení je, že se na tu maximální... Tasit. No, ono to je tasení, ale ono to je jak když zamíříš, takže on musí natáhnout ten šíp, tak to bude probíhat rychlejc, no. Což je docela dobrý, protože pak ten luk můžeš používat docela bojově.
protože to natažení bude prakticky okamžitý potom. Když mi ten luk nesedl. Nebo nesedí mi. Ale to je o preferencích, jako, no. Jasně, hodí se to určitě. Co já používám? Já jsem používal ten revolver. Tam bys mohl chodit to nabíjení, si myslím ještě jedno. Tam tomu neuškodíš. Je to za 20. Tak součástek mám dost. Jo, a to už chce troj. Ta střelba je dobrá v těch chaotických momentech, kdy prostě něco u tebe a potřebuješ to zastřelit rychle. Protože ten revolver má možná, já nevím, tak půl vteřinovou prodlevu mezi střelama, což je docela dost, no. Furt máš jako 179, takže je do čeho investovat. Můžeš tam hodit třeba jednu tu střelbu, nemusíš to zase přehánět. No. Může být. A možná bys mohl rozšířit kapacitu pušky. To by ti možná tu pušku udělalo o něco vřelejší. Zásobník. Protože tam je největší problém, že se do ní vejde jenom jeden bazmek. A až budeš mít čtvrtý level, tak definitivně tu sílu. Definitivně tu sílu, jo. Protože to je čirý poškození, že jo? Mm. Klidně tady bys mohl podle mě... No, co? To bych chtěl, no, tu sílu. Budeme muset počkat na ty komponenty, no. Klidně podle mě, hele, za těch 15 to můžeš hodit to nabíjení. To je jako, to je... Tady u pušky, jo. No, to jsou zpropitný. No. A nevím, jestli chceš ten puškohled, no. Nechci. OK. Jako, zní to dobře, ale to jsou uzavřený prostory, jo, jak... Hmm. OK. Nezapomeň si nabít pistoli a pušku, jak mají teďka větší zásobníky. To musím teďka všechno, že? Asi je pravda, no, že teďka jo, no. Čeče, já miluju hry, kde když nabiješ poloprázdný zásobník, tak o něj přijdeš. Jo. To měla první mafie a bylo to výtečné. Mhm. A do pušky se ti vejdou teďka dva. Vůbec nevím, jak to funguje, vůbec nevím, jak by to logisticky fungovalo u tyhle pušky. No, teda by to byla nějaká varianta se zásobníkem. Že jo, že jo, no. Mm. Protože já myslím, že on tam... Není tam zásobník, no, není. Není, samozřejmě, že ne. A tak, nebudem to řešit. Přesně tohle to dělá Alex, protože tam můžeš sice ty zásobníky u sebe nosit, ale poloprázdní zásobníky si nemůžeš dát do batohu. Takže když ho prostě vytáhneš z té zbraně, tak ho můžeš nosit v druhé ruce, ale nemůžeš se ho nikam uložit. To je celkem šikovný, ale. Mhm. Aj. To není kliker. Mhm. A navíc to ani není už tvůj problém. Nicely done. You bit? Not today. You? Not today. All right. Spread out. Make sure we didn't miss any more of these fuckers. To si píše není. A čoče, hele, nějaký z těch sporáků v té kuchyni musel být menší malfunkci. Jako normálně úplně já hodně splanul, to je zvláštní co, a není to tady normálně 20 let používaný a pořád to takhle exploduje. Ach, ta technika. Ta technika stojí za hovno. Ten druhý chlapík to viděl a radši se ze mě vypařil. Tomu to je nějak jedno. Tomu to úplně je ukradený. Aha. Je, Karle, co se ti stalo normálně? To jsou věci. Jak nevím. Úplně nevěřícně. Máme druhou malfunkci. Já tě, když jsem říkal, že bych chtěl, abys použil ty molotovy, jo, tak zase nemusí se z tebe stát absolutní pyromaniák, ale nemůžu říct, že bych se stěžoval. Já jsem pak nezastavitelný. Tohle byly jediný dva neřádi tady. Jo. Myslíš? Jsem se tím téměř jistý. No, teď hele. Tady všechno. Plno. To jsou ale výbušiny, bys mohl udělat. Bys mohl dělat střepinovku, abys nějaký výbušiny to spotřeboval. No, show. Ty máš show takový strašný množství, to je nehorázný fakt. To nemůžu to samo.
Nezapomeň sebrat ty výbušiny, co byly na ty poličce. No, to bych mohl, co? Kvůli tomu to graftil. Tady, tady, tady. Ty sice sál úplně jinam, ale... To nevadí. Nevadí. To nevíš, že starý lidi potom dostanou takový ty privilegia, kdy můžou věci přitahovat z dálky pomocí mysli? Jo, telekineze, jo. Mhm. Hmm. To ono se o tom moc nemluví, ale když je 60, tak vláda ti dá telekinezi. Ne. Hashtag Cihla Gang. A furt. Cihla forever. Nenápadně s tím molotovem. No tak. By bylo skvělý, kdybys ten molotov měl vytažený díl jak 10 vteřin, tak kdyby ti náhodně splanul. To by bylo blbý. By ti chytli gatě. Náhodně. Kvůli random, no. No, 100%. Napravo je grázo. Je. Tohle je dobrá příležitost na pušku. Jo, jo. Když o tobě neví, tak ta puška je jako skvělá, no. A je tam ještě někdo? Vejš? To je ono. To samo podotýkám. Hele, on možná žije, on měl možná helmu. Měl helmu. Honě, ty jsi mu sestřel helmu, no. Proto je u té pušky dobrá a potom ta průraznost. Protože helma nehelma, tak to projede skrz. Já aspoň myslím, že ještě žije. No žije, to se píže, jo. Žije, no. Se ani podívej na hajzla. Už nežije. No, tak druhou nevydejcháš. Potom až to půjde, no, tak investovat do té průraznosti by bylo taky fajn. To je bullshit, ta helma by to neudržela. Neťák, hraješ videohru? Špatná hra. Já bych ti jenom připomněl, že jsi rád, že jsi teďka strčil svůj molotovův koktejl zapálený do kapsy, jo. Mhm. A že v kapse nosíš taky střepinový bomby, který by ti rozřezali říť. A. Hej. Má pálku, ale. No já vím. Jo, takže už byl poslední, kdyby nebyl tak Joel by... Tak by to bylo potichu. Tak by to bylo potichu, no. A dropli z něj náboj do pušky. U ty pálky. No jo. Jsi si to vůbec nevšim. Vem si pálku. Jo, já mám vlastně to prkno. Já furt žiju v přesvědčení, že mám pálku. Já tě jak prkno si rozmlátil ještě v tom zaprděném sklepě. To je fakt, na ty hajzly. Při tom útěku, no. Ale... Jako svou roli... Svou roli splnilo. Tak tam nejdu. To spadne. Ne. Daťák, to je udržovaná budova. Čojka by jak, to nedopustila. Jako ty zasraný prkna v tom metru, jak ty ses tam plížil najednou. Čup, čup. Pan Karel Čojka by to nedopustil. Jo. Druhý rolník? Ale já nechci. Proč ne? Já se nejdřív chci podívat, co ještě vypadlo z tamtoho hajzlu. Helma. Prostřelená. Mě zajímalo, že by si Joel třeba nevzal i tu prostřelenou helmu. A? Ne! To... Prosím tě, Joel, respektuje módní styl, okej? Okay? Tak jo. Plaška? Plaška, no. Aha. Ale my jsme hashtag Cihla Gang, takže... Ano. A to je taky jenom flaška. Tak jako je to restaurace, tak ty flašky jsou, myslím, docela tolerovatelný. A tady jsi to už vybral. Jo, to je. Tak jo. Jo, jsem si tam jistý, že tohle bylo všechno. Jo, a teď byl ten žebřík. Tady nalevo. Jo. Můžu mít mokrou v botaskách. O, tak. Snad máš, bys mohl jakému tomu grázlovi vzít boty, bože, jako John McClane. Který tam v nějakém hledal boty. Ne, byl jsi správně. Přímo tam, kde jsi sebral ten žebřík. Jo. Chudák Joe se s tím musí tahat. Jeho houser mu zase začne řádit. Mě tak napadlo, nešlo by někoho umlátit tím žebříkem. Jako? Šlo by to. A jako nebudu říkat, že ne, no, ale ten rozmach by teda byl namáhavý. No, byl, ale tak... Naťa, kam zas lezeš?
tomu chlapkovi s tou helmou. Jo, tam se vlastně... Ten byl, ten tam už byl. Tam byly ty komponenty. Jo, mně to přišlo, že to bylo dál. To občas. Já vím. To stáří. Já vím, je to těžký. Je. Jsem se ani nepodíval na denní nabídku. Ještě, že tam je ta voda, viď? To nebylo pěkný. Jsem si jistý, že ta voda ti pomůže, že vůbec ta voda nebude k tobě na škodu. Ta voda ti totiž jenom a jenom pomůže a vůbec ti nezpůsobí tvoji smrt. Ano. Ježiši, Jolly, no tak. Doufám, že máš ruku na tom čvarečku, naťák. Kurva, pusť ho. Jo, tak, taky možnost. I shot the hell out of that guy, huh? Yeah, you sure did. I feel sick. And you just hang back like I told you to. Well, you're glad I didn't, right? I'm glad I didn't get my head blown off by a goddamn kid. Její blbě, když odkraglovala chlápka, ale ne, když jich 20 předtím bodla kudlou dozad. Hey, Ellie, I know it wasn't easy, but it was either him or me. Thanks for saving my ass. You got anything like that for me, Joel? We gotta get going. Ne. Ale to je zatracený děcko, ale mi ustřelilo palici, houser, mě bolí záda, mě bolí a tohle nemám nervy. A prostě ne, ne, ne. Kurák, Joel. Dáme další část potom? Ještě vlez nahoru, tam bude cutscéna a pak to můžeme tipnout. Tak. Kurák, Joel, normálně. Už to mohl mít za sebou, už mohl mít pokoj. Ale tohle zatracený děcko si dovoluje mu zachránit život. Přesně. A teďka musí trpět dál. Je. Tak tohle je taky utrpení. Navíc, ano. Takže, dámy a pánové, tohle je tabulka prodejnosti. Třeba už je, víš co, třeba už je po tobě a teďka seš v očistci. A podle toho, jak se vypořádáš s těma grafama, usoudí, jestli pojíš do toho nebíčka nebo do toho zatraceného věčního pekla. Takže peklo, protože grafy... Mm-mm. To je hrozný normálně. Co je to Joel za vzorovou figuru? Že dovolí, aby děcko takhle tahalo v rukách bouchačku. Upřímně, přesně. Joel by se měl stydět. Jo. No prostě ta výchova... To je cíla. Rytmen. Dobře položená cíla. Že jo, já se taky myslím, no. Klasická cíla. To je jako kvalitní cíla. V případě požáru, vemte cíhlu. To je kvalitní cíhlka. Yeah. Naštvaný Joel je nejlepší Joel. Je. Yeah. Já říkám, podobně jako byla, já respektuju postavy, co mají show absolutně plný zuby. Jo. Yeah. Který vědí, že jsou v absolutním svinstvu, ale vědí, že to svinstvo prostě musí protrpět. No tak... On ti dají celou kudlu a ty máš plno daťák, já tě tak strašně nesnáším. To má být jeden z nejlepších nálezů za celou hru a ty máš plno. No. To je hrozný tohle, chlape. No tak... Absolutně, ale absolutně hrozný. Ellie, nebuď nasraná, Joel taky. Ellie, nemusíš být nasraná, Joel je nejspíš nasranej víc. Nejspíš určitě. Proto pamatuj, když jsi někdy smutnej, tak nebuď smutnej, protože lidi na světě jsou i smutnější. Ano. Stejně proto bys nikdy neměl být šťastný, protože lidi na světě jsou i šťastnější než ty. Tak je hezký. Colby Reed. Měl 232 IQ. Podívej se, jak je naštvaná. Je? No tak. Ani se ani nepodívá. Zatracený dědek, jo, zatracený houser, akorát mě nadává, když mu zachráním život. Přesně. Pořád, že vždycky, když neběží kamera, tak chce, abych mu nosila ten zatracený batoh. Mám v tom 25 cihel. Mám v tom 4 lahve alkoholu, vůbec nevím kvůli čemu. 4 nůžky. Batoh je celý protrhaný, protože ano, má tam 20 kudel. Má tam zatracenou plechovku, která je proděravěná dalšíma kudlama, vůbec netuším proč. A s tímhle zatraceným trapákem já se musím tahat, je mě 14, nevím jak svět funguje. A ještě má 60 broků, debil. Tak.
Zbraně pro boj zblízka byly modernizovány, úpravy vydrží o jeden úder déle. Poté? To znamená, ty... Nevím, jestli se to aplikuje na tvůj aktuální zbraň, když tam máš nějaký upgrade. Já chci vylepšit pěsti. Já myslím, že vzhledem k tomu, co všechno ti s těma pěstma prošlo, že jsou vylepšený přesně tak, jak by měly být. A ani o kapku víc. Jo, tady se jenom dostaneš nahoru, tam byl cutscéna a tam to můžem típnout. Neboj, tady ti nic nehrozí. No. Můžeš Joelovi chvilku uvolnit do těch zad. Je, a tady by byl hezký dialog, kdyby byl. Já ani nevím, jestli je. Vzhledem k tomu, že jsou jeden na druhý nasraný, tak asi ne, no. Možná? Jo? Jo, tak jo. That's a backdrop. People would take their pictures in front of it. Yeah, I know what it is. Když tady nasraný. Okay then. Something on your mind, Ellie? I wasn't trying to disobey you back there. You were taking a really long time and I thought maybe he's gotten into trouble. Look, it don't matter what you thought. I need you to listen to me. I do. It's just that... Whatever, Joel. Tohle zasraný děcko, až příště uvidím klikrát, tak mu předhodím. Ale jak si Ellie je cítit, prostě já se tomu Schmidovi starýmu nezavděčím. Ne a ne a ne. Jo no. To je úžasný. Můžu vybrapčit? Nic, ale. Hlavně, že mají vázu. Nebo hlavně, že mají vázu, no. To je pak urna nějakýho dědy. Teď jsem to chtěl říct. Takový, a může s náma povečeřit i děda? Jistě, madam. Tak, plesk do prostřed stolu urnu. Madam, já jsem myslel, že váš děda je živý. Vyť je, pořád je tu s námi. Ellie si vezme jednu tu urnu, aby jí mohla potom do ní vrazit Joela. Až to si mi konečně klepne. Z toho jejího neposlouchání. Tak tak. Tady běž na pódium, něco nám zaspívej. Mohl by. Nebo nám zahraj na klavír. Tak jak, jaký je rozdíl mezi pianem a klavírem? Myslím ve tvaru a v uspořádání strun. Jo, takže oboje jsou úplně jiným, jak chceš říct. No, v podstatě. Ty záda budou bolet. Hey, how about a hand? You sure you can trust me with that? Ellie. Ona je tak strašně nasraná. Ale sedne to do té situace úplně dokonale. Ale tak strašně. There, how's that? Let's go. Ona je nasraná, on toho má plný zuby. Oba se nenáviděj. No, to bych uměl taky. Potlesk. Děkuji. Hezký lustry. Když... Se divím, že ještě vysej. Jsou takový trošku na šrot, viď? Asi bych na ně úplně nespolejhal, ale... děda se vysypal. Děda, furt lepší, než kdyby někdo vypil dědu místo Granka. Ty vole. Že to by potom bylo fajn, že děda je stále mezi námi. Oni ti dají celý molotov a ty máš plno! Tak je tohle normální! Tak je? Já jsem tak strašně podrážděn. Nepovídej. Já jsem podrážděn regulérně, Datmund. Nevím proč. Podrážděn ti povědám. Tam nemáš přeles. Důvod. Přeles tam. Přeles tam, než budu podrážděn ještě víc. Ano, tam. To by šlo? To by šlo? Ne. Dosáhl jsem kritických hodnot podrážděnosti. To je dobře. Většinou na tvý pozici jsem já. Hele, puška do každý ruky. Akim Bogan. Right now, I'm gonna jump down there and I'm gonna clear us a path. What about me?
You stay here. This is so stupid. We'd have more of a fucking chance if you let me help. I am. And you seem to know your way around a gun. You reckon you can handle that? Well, I sort of shot a rifle before. But it was at rats. Rats? With BBs. Well, it's the same basic concept. Lift it up. All right, now, you're going to lean right into that stock, because it is going to kick a hell of a lot more than any BB rifle. Dole jenom chlapci, se na vás koukaj. Co to tam ten starý idiot s tím dětskem dělá? Proč mu dává bouchačku, tak je švihlej. Tutoriál, to by taky neslyšeli. Round in there quick. Listen to me. No, heč, já nemusím. Hej, proč na mě to děcko tam ze zhora míří? Proč je míří přímo mezi čelo? A proč ten starý paprika jí něco vysvětluje? Proč mu z batohu čouhá 40 molotovů? To není pravda. Just so we're clear about back there. It was either him or me. OK, tak teď už ti hlavu neustřeli, jenom neřádí, ale možná jeli. You're welcome. Mám pořádku a pořád nesnáším, ale aspoň mám pušku. A když nemá důvody, to vlastně byla omluva. You better make sure you get away with it. Nejlepší je taková omluva, kde řekneš, že se neomlouváš. You're all fucking dead! What the hell is he yapping about? Take a breath. Who's dead? To nemůžu přes, že ne? The 76 lookout guy, some... 76 zaťák, cím je. Shit. Did you talk to the boss? Yeah. He wants everyone to hold their ground. Watch the gate. Víš co? Začínám mít rád toho novýho daťáka. Tak. Ten novej daťák je podle mýho gusta. Aha. A koukám ohněm proti ohni, viď? No tak. A ještě můžeme odpláknout tuhle sekci, no, když už jsi do toho pustil. A má vestu, dávej bacha. Hajzle! To je ono. Ellie hezky přiložila pušku k dílu. Jo jo. Mezi tím, co míří na neřády, tak míří Joelovi na záda. Měl by ses možná vyléčit, Atmund. Sleduj, jak dvě minuty předtím, než skončí to léčení, tak na tebe vylítne chlapík s pálkou. Ano. Nebo s puškou. A! Teď se doseklo, bezva. Bohužel nemám ovládání, takže ti nehlpnu.